Dobrý večer, Mojmíre, Navitko vás Český rozhlas. Čím jste ten zápas ztratili, který byl dobře rozehraný? Dobrý večer, no, myslím si, že tím golem na 2-1, že kdyby jsme mi vstřelili gol na 2-1 na začátku druhého polčasu, kde jsme měli na to, až bych řekl, vyložený šance, tak my se toho jsme inkasovali a na tu druhou branku soupeře už jsme nedokázali zareagovat, takže takhle bych to zhodnotil, i když soupeř byl asi dneska lepší, ale mohli jsme z toho vytěžit víc. Trenér právě říkal, že dneska chválil soupeře, že asi mu ten zápas vyšel líp. Cítil jste to taky tak, že mají ten zápas trošku třeba víc pod kontrolou, jak říkal trenér? My jsme do toho dobře vstoupili, dali jsme první branku, ale trošku jsme přestali hrát a soupeř nám vyrovnal a potom byl asi o něco nebezpečnější než my. O půlčase jsme si řekli, že něco jsme změnili, něco změníme a nastoupili jsme do druhého polčasu docela dobře, si myslím, a tam právě přišly ty naše šance, které jsme bohužel neproměnili a soupeř nás potrestal a potom to podle mě zkušeně dohrál. Po 5 zápasech jste ztratili body, tak je to nějaký varování, že musíte být obezřetný, že v té lize vlastně opravdu se dá ztratit kdekoliv? Určitě v té lize se dá ztratit s kýmkoliv, každý může porazit kohokoliv a musíme pokračovat v práci, musíme makat na tréninku a musíme jít zápas od zápasu a porazit příští týden Jablonec, aby jsme to činili tady tu ztrátu. Mojmíre, jste útočník, který mu to jde. Dneska to šlo i teplickým forwardům teda. Co třeba vy jste na ně říkal? Samozřejmě asi sledujete, že jak na tom jsou útočníci v lize, co byste jako útočník řekl třeba na hru Gninga a Žáka? Jo, tak s Žáky jsem se znám, dokonce jsme chodili na stejnou střední, takže s Žáky jsem se znám, hráli jsme středoškolky spolu a jo, udělal velký krok v té kariéře, sledoval jsem ji i v Prostějově, vlastně, kde žiju, takže šikovnej kluk, padá mu to tam a druhý taky šikovnej, rychlej, byli dneska hodně nepříjemní a daří se jim, bohužel nám se to nepodařilo moc.